Tak já jsem jela na výlet s kámoškou a s její přítelem. A tady Rosenberg, že jo? A tady jsem viděla krásné motorky. Tady. To je nádhera. Musím to natočit. A bude divoškák na Primě. Tady kolem krásná krajina. Park tady naproti. A my jsme tu na obědě. A končí motorkou. Margita Stehlíková.